Dobrý den, vážení přátelé. Velmi důležité video pro lidstvo. Povídám ke všem lidem s Maruškou a všemi děvčaty. Tak jsem se odmlčel očekávání, že pro mě přijdeš Maruško s Pánem Bohem. Řekni mi, co si myslím. Jsem Rudo, jen a já děvčata, přísahám. Maruško moje, tak už si tě představuji a tolik se těším na ten okamžik. Už tady dělám všechno z luxusu, abych přežíval. To všechno vidíš. Říkej mi, jestli dělám všechno dobře. Ty, můj Rudo, děláš všechno tak krásný, až se všichni podivují, jak všechno zvládáš. Maruško, díky tobě a všem, co jsou u mě, Pán Bůh, Michal, Pan Ježíš, děvčata a další, Amil Flotila, a musel bych hodně psát, tak vnímám tu obrovskou ochranu a je mi fajn. A ty, můj drahoušku, ty mi dáváš všechno, co potřebuju ke štěstí a lásce. Tak mi povídej, jak je vše daleko. Rudo, jsem si viděl, je to v Chorvatsku a to je 1000 kilometrů od vás. Viděl jsi taky sopku, jak chrlí prach k nebi a jaký to byl černý mrak. To se, Rudo, bude zvyšovat, až nastane temnota. A to ty víš a přijdem pro tebe. Tak Maruško, tak bych tě chtěl už mít v náručí. To musíš cítit tu touhu tě vidět. Vím, Rudo, ale už mě uvidíš, tak se netrap. Budu u tebe pořád. To mě jedině utěšuje, že tě budu mít na věky. Tak se snažím to tady zvládat navzdory tomu, jak vidíš. Potěš mě něčím krásným. Rudo, jsem u tebe, tak na to mysli. To dělám, jak vidíš. Teď se odmačel i Dolphin s těma jeho finárama. Nebudu ani říkat, vše vidí. Dudo, nech to tak. On se sám zlikviduje tou jeho zlobou a alkoholem. Všechno se, Rudo, ví, ty nechutnosti, co ti píše. Ten bude překvapený, jaké peklo si připravil. Tak, můj drahoušku, budu povídat s děvčaty. Rudo, slyšíme a vidíme tě, jak jsi nešťastný, že nemáš Marušku fyzicky. Ale, Rudo, to uvidíš něco, když přijdeš. Jak tě tady mají všichni rádi, co tě znají. Jak ti řekl Pán Bůh a Pán Ježíš, že jsou hrdi na tebe, že jsi nepodlehl zlu, které na tobě páchají za tvoji práci a poradu tě ještě ponižují místo, aby si dali svoje věci, co páchají, do pořádku. Ale oni si, Rudo, přidali pořádně svinstva a budou se za to napravovat. Rudo, Pán Bůh všechno viděl, jak jsi před zlem obstál a zůstal svůj. Teď se, Rudo, připrav, co tě čeká od Pána Boha. Nebudeš ani věřit, a jak, Rudo, se těšíme my, tvoje děti,
tak se připrav. Tak vím, že jste u mě všechny. Marienka, Matinka a Mařenka, tak proto tady mám krásný život a všechny vás vnímám. A to je štěstí. Cítím proto, se mi všechno daří. Ta andělská krása se nedá přehlédnout. Tak moji drahoušci, nechám si s vámi všemi povídání otevřené. Tak se těším, Roda. Tak jsem zase tady a chci si s vámi povídat o skutečných věcech a hlavně se zasmát. Tady už není nic z toho krásného, co bývalo za mých mladých let. Rád na to vzpomínám, jak jsme se scházeli u domu na lavičkách a hrálo se a zpívalo až do rána. Dříve narození chodili poslouchat a zpívat s námi mladými. Kam nás tento konzumní život dovedl a hlavně chamižnost, závist, nenávist, páchat na svých blízkých, dovedl tuto společnost na pokraji tohoto celého dění. Dnes se už nedá vzít všechno zpět, aniž si každý ani neuvědomí a nevěří, že Satan vládne a dělá vše, aby lidi sváděl nás cestí, aby jimi vládl. A lidé, aniž si tuto skutečnost uvědomují, jsou vnějším vědomím ovlivňování. Proto nyní přijde konec Satana, jak rozhodl Pán Bůh. A člověk bude mít vnitřní vědomí, duchovní, andělské, to nepáchá zlo, ale jenom lásku. Toto jsou skutečnosti, ne to, co předvádějí někteří v médiích a na kanálech lidem a zbytečně je povlbují a odvádějí pozornost od reality, skutečnosti a celou pravdu nikomu nikdo neříká, protože se obávají, že mocní zbohatlíci je budou likvidovat. Proto mi Pán Bůh dal plnou moc, abych všechno říkal lidem dle skutečnosti a také jsem pod ochranou Pána Boha. Rozšiřujte a předávejte tyto skutečnosti svým blízkým a všem lidem na všech kanálech, aby lidé uvěřili skutečnosti a ne v oblbování a bezcenným tlachám, kteří se tak prezentují a dáváte těmto limonádám hlasy. Proto vás všechny opětovně vyzývám k procitnutí od bludu, kterými vás odvádějí od skutečnosti. Znovu opakuji, přichází změna a je to tady a teď. Každé řeči jsou marné, tlachy a odvádění lidí od skutečnosti. Jelikož se od roku 2012 přibližuje vesmír k naší zemi, přicházejí vibrace z těchto planet a nabíjejí zemi. Vždycky zemi nabíjeli, ale pak se rozpojili, když zemi nabili. Nyní tyto vibrace v roce 21.12.2020 dosáhly vrcholu, ale už se nerozpojují
a začnou bouřit sopky. To, co se děje ve světě za pohromy, to je jenom začátek, viz televize a latra. Zatím vám média vše zamlčují, jelikož jsou pod vládnutím mocných a nechtějí přijít o svá koryta. Jedině Google a YouTube vám tuto pravdu předávají. Kde jsou najednou vědci schovaní, když o tomto věděli a vše zamlčovali lidem? Nyní, když jde skutečnost, kde jste, tak je to svět, je klamán a největší zlo jsou peníze. Proto není vhodné říkat lidem skutečnost, aby si zachovali svoje finanční příjmy. Dnes je realita taková, že není nikdo připraven na skutečnosti, které přicházejí. Už dlouho říkám na YouTube a Facebook a dalších, aby přijímali vibrace do celého těla, každé buňky a atomu těla. Tímto se tělo vyrovnává a nebrání se proti našemu rozhodnutí. Proto ten, kdo toto respektuje, přijde do nového života andělských vibrací bez problému, aniž postřehne, že přišla změna a bude v novém krásném životě, kde bude jen pravda a láska. Ti, co toto neberou v potaz a věří v oblhování tlachu, chytráků, kteří si myslí, že jsou profesoři, jsou absolutně scestné a pohoršují se nad jinými lidmi, kteří žijí slušný život bez nadřazování rádoby vystudovaných parazitů lidské společnosti. Dnes, když přichází změna, spláchne všechno a všechny tyto lidské parazity společnosti a v novém životě si budou všichni rovni. Nebudou bohatí ani chudí a skončí peníze. Zlo. To, co se děje, Pán Bůh všechno ví a vidí. Proto je můj úkol od Pána Boha říkat lidem vše k jejich prospěchu a ne k prospěchu mocných. Že v brzku sopky zaplaví toxickým prachem zemi, nepomůžou žádné injekce, naopak. Proto je nutné vědět skutečnosti, aby si z vás nedělali mocní zbohatlíci, poslušné ovečky ještě k většímu zbohatnutí, a to je jejich zoufalý akt, a myslí si, že se svým bohatstvím vykoupí a uplatí, ale to jsou na tom největším omylu. To je právě ten největší jejich problém. To, co říkám, je hodně blízko a věci říkají najednou, že to může přijít zítra nebo do rána. Tak to ale je, a proto je třeba vědět tuto skutečnost a přejít do nové andělské vibrace D5 a žít dále. Protože vibrace D3 po změně zůstanou v temnotě a toho se musí lidé vyvarovat. Jednoduše a srozumitelně řečeno, zemi zaplaví sopky černotou
toxicitou. Proto je nutné si toto uvědomit a přejít do nové, vyšší dimenze vědění, jelikož taky zaostáváme se vším všudy za jinými planetami. Naše domácí planeta, Měsíc, kde je náš domov, je stokrát vyspělejší než vše na Zemi, kde jsme. Tak si dovedete představit, jak jsme zaostalí. Proto se nyní využije změny, aby lidstvo povýšilo a nikdo jim nevládl jako dnes, proto jsme zaostali. Je mnoho, co bych vám musel říkat, ale vše budete vědět, jak jste byli zubožovány mocnými, až poznáte nový život. Toto, co vám říkám, nejsou keci. Žiji z důchodu a nejsem placen žádnými zbohatlíky jako jiní, kteří vás za prachy povlbují a lžou. Je to jednoduché. Změna skončí se všemi, pak přijde ven pravda a láska. Všichni se podivíte, v jakém hnoji jsme na zemi žili. Co bude dále? Tento krásný život bude 1000 let, pak přijde změna jako každých 1000 let minulosti. Toto se opakuje, toto je koloběh a ten je neodvratný. Již v minulosti se toto dělo a nyní je opět čas změny a přeměny. Život lidí bude na vysoké úrovni. Změní se technologie, to bude ta nejvyspělejší, ale bez jedu, které se nyní používají a ničí nám imunitu. Oni to všichni vědí, ale je jim jedno, co se s lidmi děje, hlavně, že bohatnou. Tak jde celý svět. Tento pohodlnou cestou záhuby lidstva, protože se naše tělo a imunita proti jedům brání tím, že se začnou množit zdravé buňky, které nás zahubí. Chemoterapii navíc zničí vše i imunitu. Moje Maruška se rozhodla věřit doktorům a to je konec. Viděl jsem na vlastní oči, jak se jí ucpaly plíce bez imunity a je konec. Toto jsem musel vám sdělit, nech jsem to poznal na vlastní kůži, co je pácháno za svinstvo na lidech, ale nikdo jim pravdu neřekne. Přitom pampeliškový kořen je silnější jak chemoterapie, ale už by na vás nikdo nebohatnul a vykopali byste si ho v přírodě. A to chci říci, všechny léky jsou v přírodě, které neberou imunitu a musíme si je sami najít, když chceme žít. Také musíme si zjistit, proč a z čeho jsme nemocní a proč máme problémy, to lékaři neumí a léčejí jen konec nemoci toxickými léky, ale nemoc a původce neléčí. Jak by potom na vás neustále bohatli farmaceutický průmysl?
Po tomto všem se nebraňte změně. Vibrace zabíjí všechny nemoci, i chronické, které vám způsobili lékaři špatným léčením. Nikdo už nebude na vás parazitovat syntetickými a jedovatými léky, které vás jenom oblbují. Musel bych popsat hodně velkých sešitů, co jsem byl 5 let učen z duchovního světa a dostal jsem od Pána Boha říkat lidem vše, co vím, a hlavně, co je zapotřebí pro změnu, aby vše toto skončilo a lidé se osvobodili od těchto parazitů. Nebudete jim závidět, kde tito všichni skončí. Spravedlnost na každého přijde podle zásluhy. Říkám vám vše bez jakéhokoliv strachu, protože Pán Bůh si mě k tomuto zvolil a hlídá mě, protože by mě chtěli ti, o koho se jedná, zlikvidovat, aby mě umlčeli. To bude ale jejich konec, jen při pomyšlení na svinstvo zkamenějí. Vím, že bude zase hodně kamení, protože pravdu lidem se nikomu nehodí říkat, alež by ztratila svoji moc. To stejně přijde po změně, uvidíte lidé sami, ač ještě mnozí nevěříte, a to bude ten mumraj, jak mi říkají učitelé, kteří mě na vše připravovali. Neobávejte se lidé ničeho, i v minulosti lidé nevěřili, ale vše je připraveno od Pána Boha tak, aby bylo vše zajištěno pro celé lidstvo bez rozdílu. Také je třeba, aby lidé si uvědomili, že každý má svého strážného anděla nebo i dva. Co je ale nutné, abyste mu dovolili, abyste vás mohl dotýkat. On na to čeká, aby mohl vést váš život v té kráse, kterou budete potom pociťovat, jak je život krásný. Také mu myšlenkou řekněte, ať vás zbaví strachu a přivede vás do nové andělské dimenze života. O toho poproste a buďte bez starosti. Strach je to nejhorší, co se na lidech páchá, a on je schopný vás od tohoto oprostit. Je jenom na vás uvěřit a budete v pohodě, ale musíte k tomu dospět a přispět svým skutkem, být sami sebou a nepodléhat zlu. Nyní, když přichází vibrace a naše tělo se mění, nebudeme už chtít jíst jedovaté jídlo, protože budeme chtít žít dále a také se lidem život prodlouží. Také vibrace přicházejí pozvolna, jinak by nás i hned zahubili. Jako mi řekl Pán Bůh, když jsem žádal o uzdravení dcery, že vše musí probíhat pozvolna, jinak by její tělo skolabovalo.
tak je na nás všech, jaký postoj každý zaujme, neboť každý si ručí za svůj život a za veškeré rozhodování. A proto se nám vše tak děje, že necháme rozhodovat někoho za nás, a to se nám potom děje, a sami si nezdary do života přivádíme. Tak jsem se snažil říkat vše lidsky, bez cizích názvů, abyste byli v obraze a všemu porozuměli, o jaké skutečnosti se jedná. Jak mi řekl Pán Bůh, nebudeš nic, Rudolfe, potřebovat, co jsi celý život na zemi budoval. Vše je pro tebe a Marušku zajištěno, a tak je vše zajištěno i pro lidstvo. Nebudete nic potřebovat, neboť vše je pomíjivé, až vše spláchnou katastrofy a dokončí vše sopky, které všechno zakryjí. Nikdo už nebude potřebovat tento život, kde je násilí a lež na lidé. Satan ztratí svou moc, až přijdu k Pánu Bohu, a můj úkol bude zlikvidovat zlo a všichni, co ho páchali. Vím, co mě čeká a čemu jsem byl učen, a můj čas je velmi blízko, kdy mě Pán Bůh na moji práci povolá a tisíc let bude jenom pravda a láska. Ještě nevěříte? Je vše ale blízko, tak to je jen a jen nyní na vás. Snažil jsem se říci všem lidem to nejdůležitější, bez jakéhokoliv v oblbování zbytečnými keci, co se prezentují na veřejných kanálech. Brzy uvidím, kolik lidí uvěřilo pravdě a kolik lidí se ještě nechalo manipulovat lží, co je denodenní krmení z médií a oblbování lidí. Přeji všem lidem jen krásný život po změně a vím, že se vám bude moc líbit a už se nikdo nebude chtít se vrátit na zem už po změně, a na to čeká hodně lidí a chtějí se lidí teda, co jsou doma, a chtějí se jít narodit na zem, až po změně, kde bude vládnout jen pravda, láska a rovný život bez bohatých a chudých. Vše uvidíte sami a to vás brzy čeká a je jen na vás a na vašem rozhodnutí, a vaše rozhodnutí bude respektováno v plné míře. Jsem ochotný vše sdělit lidem, jen se ptejte v komentářích, rád řeknu více, než jsem sdělil, protože je toho mnoho. Jsem Rudolf Ramosta na YouTube. Zdravím vás všechny. Rudolf.